Bravo. Latinskoamerických, a to prosím vás až k úplné dokonalosti. Rozvernost, hravost, veselost i svádivost patří k hlavním znakům tance čača. Nechte se tak unášet jejími rytmy v podání našich báječných tanečníků. Yeah!
Když se zakládá spolek, klub, sdružení, zaměřuje se na určitou oblast. Golfový klub je ale spojení módy, elegance i sportu a tak patří v tomto směru k těm nejznámějším. Půjdeme na green, odehrajeme odpal a pokud se nám nevydaří hole in one, budeme patovat. Přátelé, já se vám přiznám, že těmto pojmům teda vůbec nerozumím, ale nic nám nebrání v tom podívat se na takový správný golfový turnaj.
způsobí. Škola, učit se, vzdělávat se, pamatovat si. Jak vidím, tak některým žákům se zde sále při těchto slovech vyvracejí oči v sloup a ptají se, co to může být za spolek. Děcka, je to spolek pro celoživotní vzdělávání. A tak je tu univerzita třetího věku. Ticho, vyučování začíná.